mislim što je tično vidi. Ne budi zvjeravaj. Opatrnje, opatrnje. Nova, pojďme. Nemluvte. To se stane v klidu. Koukejte se kolem sebe a když někdo padá, tak ho přidržujte. Jste tím všichni. No, vydá, zesmívem, jde všechno líp, že? Tak, super. Perfektní, chválím. Zeskoč. No, dolů, dolů, dolů. Tak, no. Super, no. Nemluvím. Paráda. Výborně, výborně. Nespadním, nespadním. Skvěle.